tuto chvíli se dostáváme k našemu hlavnímu tématu, i když o té zmrzliny to bylo těžké, ale určitě panu magistru Milanu Studničkovi také nějaká zmrzlina zbyde. Dobrý den. Dobrý den. My celý tento týden probíráme takové ty bolístky a nemoci naší duše a s vámi bychom to měli malinko zkomplexnit, tak by se to dalo říct, protože s vámi si budeme povídat, jak se právě ty naše bolesti duše projevují na našem fyzickém těle. V podstatě nemůžu začít jinak, než co je to psychosomatika. Psychosomatika je takový široký pojem, ale v podstatě to je vliv toho, co žijeme a co se nám odehrává v hlavě na naše tělo, ať už na naše nemoci nebo na nějakou svalovou bolest. Vy jste vlastně ve svém životě začal spíše tím tělem. Vy jste byl profesionální sportovec, bobař, byl jste v Salt Lake City, vystudoval jste nejdřív to tělo. Jak jste se dostal k psychice sám, k duši? Já jsem se hodně věnoval dětem, tréninku, pracoval jsem s lidma a to téma mě obecně zajímalo. Navíc u nás doma se pořád mluví jako o životě a pořád všechno řešíme, takže mně to přišlo jako fajn nápad vystudovat ještě psychologii, udělat si psychoterapeutický výcvik a pracovat v téhle oblasti. Mm-hmm. Možná někdo tuší, ale neví, jakým způsobem vlastně aplikujete to, co jste se všechno dozvěděl a naučil vlastně do praxe. Máme ordinace, kam chodí klienti, které buď to bolí tělo, nějaké svalové problémy a buď to se to řeší fyzioterapii, anebo v kombinaci fyzioterapie a psychoterapie. Takže k nám lidi chodí, řešíme jejich příběhy a ukazujeme jim cestu, jak s tím pracovat. Mm-hmm. Ty už si to otevřela vlastně tu otázku, my se tomu věnujeme i docela často sama doma, ale kdybychom měli zopakovat, připomenout, co to vlastně psychosomatika je. Já to dám na příklad. Jaký vnímáme třeba. Já to dám na příkladu. Člověk je ve stresu a aniž by se to uvědomil, tak ho bolí záda v bederní oblasti, v krční páteři. A se narovnávám. Ano. A to je ono. Ten vliv toho, co žijeme na naše tělo. Nebo nás bolí žaludek, nebo něco takového. Nebo jdete na nějakou rodinnou oslavu, kam se vám nechce a cítíte, jak je vám těžko. To je psychosomatika. Mm-hmm. Že vnímáte ten vliv, který má ta vaše hlava na tělo. Zmínil jste stres, ta doba je taková, že je velký tlak na výkony, úspěch, pořád někam chvátáme. Co je ještě takové, řeknu v úvozovkách, v normě, kdy nám to tělo dává signály a kdy už opravdu si takovým způsobem, když je budeme ty signály ignorovat, jak moc si můžeme ublížit vlastně? No je škoda, že my vlastně reagujeme až na tu bolest, nebo reagujeme až na tu nemoc, ale člověk by měl být natolik vnímavý, aby si uvědomil, že už to, že máme strach, je problém. Už to, že máme špatnou náladu po ránu, je problém. No to malé dítě nemývá, pokud my mu to nespůsobíme. Takže dospělý člověk nevnímá různé detaily a bohužel to řeší až v situaci, kdy má vážné problémy a to už je opravdu pozdě. Co bychom teda měli dělat dřív? Jak bychom měli být pozorní k tomu, co prožíváme? A zastavit se přes den, podívat se na to, co žiju, jak se v tom cítím, co říká moje tělo, opravdu si sednu a říct si, je mi teďkom dobře, nemám v sobě napětí, jsem uvolněný. Hodně může pomoct jenom vnímat, kam dýchám. Už jenom kdyby si člověk uvědomil, jestli dýchá do břicha nebo do hrudníku, tak v tom už může odhadnout, jestli je v napětí nebo ne. A prozraďte teda, budu dýchat do břicha, ty budeš dýchat do hrudníku, jak jsme na tom? Ten dech do hrudníku signalizuje větší napětí. Mm-hmm. Co já jsem to věděla. takže proto je fajn jenom to na sebe sledovat. Mm-hmm. Je to krásné na malých dětech. Když se podíváte na dvouleté dítě, které stojí, tak dýchá krásně do bříška. Když se podíváte na děti, které už jsou ve školce nebo na základní škole, málo které už dýchá do bříška. Už je tam to napětí daleko větší. To znamená, že když jsme nervózní, tak se zastavit, zaměřit se na ten dech, soustředit se na to, abychom dýchali správně a pomůže nám to i na tu psychiku. Ano. Mm-hmm. Ona je celá řada technik, jak pracovat s hlavou. Tak jako se trénuje tělo, stejně tak jde trénovat návyk, jestli se člověk bojí nebo nebojí. To všechno se dá naučit, ale to už je pro tom práci, na té individuální práci. Mm-hmm. Několikrát jste tady zmínil malé děti. Ano. Kdy vlastně můžeme brát vážně pohled na psychosomatiku versus malé děti? Protože asi spousta lidí bere malé děti jako naprosto bezstarostné, pohodové. Mm. Ony by bezstarostné i pohodové byly, pokud by byly bezstarostné i pohodové jejich maminky, potažmo tatínkové. Takže ty děti vždycky reagují na to, co my jim doma připravíme nebo způsobíme. Takže dá se mluvit o psychosomatice s ohledem na děti, kdykoliv, když ty děti zažívají nějaké trvalé napětí. Mm-hmm. Takže dvouleté, tříleté děti už můžou vykazovat známky psychosomatických poruch. Vy pracujete s dětmi, takže určitě máte zkušenost s tím, kdo je na to náchylnější, jestli kluci nebo holky mají více problémů. V tom věku do těch 6 let mají kluci mnohem větší výskyt duševních poruch než holčičky. Mm-hmm. Je to z toho důvodu, že chybí mužský element v rámci výchovy.
A maminky jsou z toho, že jo, nešťastné, unavené, mnohdy agresivní na ty chlapečky a oni to mnohem hůř snáší než holčičky. Takže. A jak se to dá vyřešit, když tam prostě ten mužský element opravdu chybí, co můžou ty maminky udělat? To je spíš společenský problém než problém těch maminek. Jo. To, každý jsme jenom člověk a když ta maminka řeší ekonomické věci, tatínek přichází pozdě večer domů, do toho má 2-3 děti, to se prostě zvládnout nedá. Jo. Takže spíš mít kamarádku, mít tu možnost si odventilovat, aby na to nebyla sama ta maminka, to je hodně důležité. Mm-hmm. Zmínil jste, že chlapci vlastně mají takové to prožívání vnitřní úplně jiné než dívky, což by se na první pohled nezdálo, protože přece je to chlap, tak je to chlap. Mm-hmm. Takže existuje, no, měly by být i rozdíly vlastně v přístupu a v práci s dětmi, jak ve sportu, tak ve škole jako s chlapci a s děvčaty. Obrovský rozdíl, například holčičkám nejvíc ubližuje jakýkoliv tlak na výkon. Malé holčičky by neměly být vůbec chváleny za nějaké výsledky, za to, že něco udělali dobře, za to, že něco nakreslili dobře, ale oceňovat holčičky za tu přítomnost. I dospělé ženy ostatně. Mm-hmm. Za to, že jsou, že existují, to je to ocenění ženy, ale ne, že bych řekl, je, ty krásně kreslíš, to jsi skvělá. Všechny tyhle ty drobné detaily těm ženám k tomu dospělosti hodně ublíží. Jak to? No, protože si ta holčička spojí svoji vlastní hodnotu s výsledkem nebo výkonem. Ale holčička nebo žena má mít vlastní hodnotu v tom, že je žena, ne v tom, že... Holčička. Ale chlapeci se mají motivovat. Tam to nevadí. Je to tak. Ti kluci jsou v tomhle, oni jsou soutěživí, je v nich velká rivalita, takže tam to nevadí. Ale holčičkám hodně obližuje jakékoliv výkonnostní zaměření. Děti nám často neřeknou, že něco trápí, že se něčeho bojí, ale třeba když mají začít chodit do školky, tak mají bolesti břicha, střevní problémy. I horečku si umí způsobit. I horečku. Cokoliv. Co nám to signalizuje? Určitě bychom k tomu měli být pozorní. To je problém doby. Pokud by rodiče měli ekonomické zázemí a podporu doma, tak vůbec ty děti do těchto institucí nedávat, ale kdo si to může dneska dovolit. No, ani do školy myslíte. Ne, je naštěstí institut domácího vzdělávání spousta alternativních řešení, ale byl jsem kdysi na krásné přednášce o důchodcích a byla tam krásná myšlenka, že domoví důchodců jsou odměněni za školy a školky. A to, co ty děti zažívají v dětství, tak potom nám teda způsobí zase, když my potom se stárneme. No. Teď probíhá spousta článků a je možností vlastně si ty materiály probírat, takové ty věci, jako leze mi to krkem, praskne mi z toho hlava, leží mě v žaludku. Je i tohleto cesta nějakým způsobem se zamyslet, zastavit se a říct si, co mě to vlastně tíží. On ten jazyk to krásně ukazuje, že ten člověk mi hnul žlučí a tak dál. Takže opravdu kdykoliv máme v sobě nějaké napětí, vztek, zlobu, strach, tak stačí se zastavit a zamyslet se nad tím, co tu vlastně žiju. Čeho se bojím, co bych mohl v tom životě změnit. A tohle to jsou věci, které nám chybí. Mm-hmm. Člověk řeší práci, řeší nakoupit, vyžehlit a tak dál, ale zastavit se, dát si vínko a zapřemýšlet nad sebou, to moc neděláme. No. Teď mě napadl ještě na takový opačný extrém, jako když budu úplně tak jako dlouho v pohodě. Mm-hmm. Není to taky divný? Není. Dobře, jako v tomhle světě. Radost je záruka zdraví, takže čím více dní si člověk naučí být radostný, tak tím má větší šanci, že bude v životě zdravý. A ovlivňuje to i to naše okolí, jednak my to okolí a to okolí zpětně. Ano. Tak Milane, my vám moc děkujeme za povídání s vámi, poprosíme vás, abyste se věnoval dotazům našich diváků a uvidíme se v průběhu vysílání. Dobře. Díky. Dnes se zabýváme v našem hlavním lékařském tématu psychosomatikou. Doteď na vaše dotazy odpovídal pan magistr Milan Studnička. Pane magistře, kam jsme naše diváky nasměrovali? Na co asi také nejvíc se ptají? Hodně se ptají na děti. Spousta otázek přišla na téma, jak reagují děti, jestli jejich nemoc může mít souvislost s tím, jak třeba ty maminky se trápí a tak dále. Takže těch dotazů je tam celá řada. Mm-hmm. Dá se vůbec říct, u jak malého dítěte už se toto pozoruje a jestli právě reaguje to malinké dítě na problémy matky? Dítě komunikuje prostřednictvím pláče a pokud to dítě není radostné, tak už můžeme říct, že pořád dává najevo, že něco v nepořádku v té rodině, v tom schématu. Mm-hmm. Že od malinka, opravdu malinké dítě už může projevovat ty projevy. Tak vy jste říkal, že vašimi vlastně klienty nebo pacienty, nebo jak to mám nazvat, prostě prochází tou částí fyzioterapeutickou a i tou psychi- no.
já bych to řekla správně, psychoterapeutickou, ale to jsou vlastně sportovci malí, s kterými pracujete. Kam může zajít normální člověk v uvozovkách? Ale to jsou úplně normální lidé, úplně normálně, mimo jiné i sportovci, ale k nám chodí normální klienti, paní, babičky, mladé dámy, muži, manažeři, kdokoliv. Ale při běžných nemocnicích nebo klinikách takovéhle specializované pracoviště asi běžně nenajdeme. Ne, to ne. Kam mohu zajít? Je to docela náročné, no, aby se našli v okolí někoho, kdo se věnuje buď to psychosomatice, nebo minimálně nějaký kvalitní fyzioterapeut nebo psychoterapeut. Naštěstí dneska už ty recenze na internetu jsou a už se dá dohledat člověk, který se těm věcem zabývá. Tady je zrovna jeden konkrétní dotaz, jestli mohou mít poruchy srdečního rytmu psychosomatický základ. Srdce obecně reaguje na emoce, takže zvýšený tlak, tep, to všechno s tím souvisí, takže to by musel člověk vidět konkrétní anamnézu, ale může být velká souvislost mezi tím, co žijem a mezi tím, co se nám děje tady na srdíčku. Máte zkušenost s tím, že klasičtí lékaři už berou v potaz psychiku pacientů a že třeba chtějí spolupracovat s vámi psychoterapeuty? Já to vnímám tak, že jsem často zván na kongresy doktorů, takže proto se mně zdá, že už opravdu ta doba se změnila a že i klasičtí lékaři už vnímají velký vliv psychosomatiky na ty tělesné projevy. Přesto i máte nějakou hranici, kdy tomu svému klientovi řeknete opravdu, tohle už to není od hlavy, musíš opravdu jít k běžnému lékaři, protože je tady potřeba zásah. Máte nějakou takovouhle zkušenost nebo příklad? My se u nás zabýváme hlavně tělesnou bolestí. Myslím teď v pozici fyzioterapie a můj kolega Tomáš Jechnovský dokáže krásně odhadnout, poznat, jestli ta bolest pramení z toho, co člověk žije, anebo z toho, že něco dělá špatně technicky, manuálně. Přemíry sportu, přemíra pohybu může znamenat bolest. Jo. Nemusí v tom ta hlava mít svůj vliv. My jsme se věnovali v Sama doma tento týden také jarní únavě. Vidíte na svých klientech a třeba i na těch dětských sportovcích jarní únavu, nebo je to spíš fenomén nás dospělých? Já si myslím, že to je spíš fakt fenomén dospělých, protože malé děti mají tolik energie, to je taková zásobárna, že pokud my jim tam udržíme v té rodině pohodu a nadhled, tak ty děti se radují celý rok bez ohledu na jaro, léto, podzim, zima. Tady jsem nakoukla do jednoho takového dotazu, který bych ale zobecnila. Celý rok pracujeme, honíme se, dřeme, chvátáme a teď najednou se nám třeba blíží volno, blíží se dovolená a v mnoha případech to dopadne tak, že lehneme, něco nás bolí, něco si uděláme. Máme migrénu nebo něco. Je to, o čem tady hovoříme vlastně. Je to tak, to tělo celý rok drží pohromadě a velmi často na dovolených nebo před dovolenou člověk, jak si dovolí vypnout, tak tělo přestane ty věci držet a teď ty nemoci krásně vyplou na povrch. Tu máš. Konečně se zamysli. To je taky zajímavý konkrétní dotaz, jak se zbavit strachu z budoucnosti, aby nás příliš neochromoval. Strach je návyk. Malé dítě se nebojí budoucnosti. Ono se bojí v situacích, kde má právo se bát v uvozovkách. Když to dospělý člověk se naopak bojí tehdy, když se vůbec bát nemá. My se bojíme něčeho dopředu, až se nám to stane, pak se toho přestaneme bát a řešíme tu situaci. A když to malé dítě nemá, tak kde se to objeví? Vnukáváme to dítě těmi jako rodiče? Jenom si vemte všechny ty čerty a strachy, kterými děti strašíme permanentně. Naši autoritou strašíme děti a potom se v dospělosti bojíme čehokoliv. Co alergie a psychosomatika nebo různé tiky a podobně? Velký vliv, obrovský vliv. Vždycky to napětí způsobí něco, co to děťátko nějak zareaguje a potom dospělý člověk taky. Tak je to všechno propojeno. Je vidět, že chodí spousta dotazů od našich diváků, tak vás poprosíme, Milena, abyste dál. Máte zmrzlinu. Mám zmrzlinu. Výborně. Je výborná. Je nám moc chutná. Tak. Díky. Dobře. Vracíme se sem k nám. Ano, k Milanovi Studničkovi. Spousta dotazů přišla na téma psychosomatiky. Je možno pomoci dítěti, které má ADHD, je u té nemocné dětské duše pomoci v rámci psychosomatického zaměření, kam se obrátit? Ono v podstatě ADHD je zase taková novinka posledních desítek let a už kdysi dávno nám říkali na škole, že to jsou poslední zdravé děti, které se odmítají přizpůsobit tomu tlaku okolí. Takže tady by bylo ideální, kdyby byla možnost spíš změnit školu nebo dát dítě do domácího vzdělávání, prostě stáhnout ho z toho napětí, protože tohleto dítě se tomu nedokáže přizpůsobit. Ale pracovat se s tím každopádně dá. Jak se vypořádat psychosomatickými bolestmi břicha před důležitými zkouškami?
Tam je potřeba naučit se zpracovat se strachem a na to jsou krásné techniky třeba pomocí gestalt terapie nebo kognitivně behaviorální terapie. Takže pokud má dotyčný ve svém okolí terapeuta, který pracuje s těmahle metodama, je to otázka 5-6 týdnů. A něco domácího hned, tak víš, že ty zkoušky se blíží, že jo, květen, maturity. Tak co může hodně pomoct, aby si dotyčný nebo dotyčná napsala, co všechno se může stát, když ta zkouška nevyjde. Vlastně ve finále zjistí, že nic. Přesně tak, jo, napsat si tu kaskádu, co se může stát, co to pro mě znamená, co to pro mě dopadne a nakonec zjistí, že vlastně ten strach je jenom v hlavě. Super. Synovec naší divačky 12-letý trpí na migrény. Začalo to nástupem do první třídy, je velice chytrý a šikovný od narození, ale ve škole z ničeho nic začal problém s migrénou. Co radíte? Je to vyvolané psychosomatikou, ptá se divačka. To je dnes a denně. První třída ve škole, přechod na druhý stupeň, jít do školky, vždycky ty děti reagují touto formou, když ty děti jsou třeba citlivější nebo vnímavější. Takže ideální popovídat s paní učitelkou o tom kolektivu, dát dítě do jiného typu školy, Montessori, Waldorfská, domácí vzdělávání, prostě řešit to aktivně. Divákův syn se přestěhoval s rodinou ze Slovenska do Čech a jeho syn protáčí stále oči, má skoro už takový tik. Co bychom měli proti tomu dělat? Úplně stejné. Dítě vždycky potřebuje klid a radost. Pokud je v okolí dítěte klid a radost, tak automaticky ty projevy tohoto napětí tiku odeznívají. Důležité je, aby se tomu nedávala velká pozornost, jo? Aby najednou babičky, ježišmarja, to je hrůza. Jak to mu to zůstane. Přesně tak. A to dítě to všechno vnímá. My se bavíme v kuchyni o dítěti, které je v pokojíčku a dítě se tím trápí. Takže klid, pohoda, radost a ty problémy můžou časem odeznít. Tady dotaz. Manžel má dlouhodobé problémy s páteří od spoda až po krční páteř. Měl být na operaci páteře. Má zmožděnou ploténku z důvodu kulhání na pravou nohu. Co byste doporučil? Vřele doporučuji před operací navštívit kvalitního fyzioterapeuta. Já sám mám 3 vyřezlé plotinky, do kterých mi řekli, že nebudu už nikdy sportovat, běhat a tak dále a dneska hraju tenisku, už všechno a na operaci jsem nešel. A jak vůbec ta páteř souvisí s naší psychikou? U vás to teda bylo jasně dáno sportem, ale páteř záda bolí skoro každého. Problém je v tom, že když jsme ve stresu, jinak dýcháme. A to, že jinak dýcháme, ovlivňuje postavení páteře. Takže dech způsobuje to, že nás bolí buď to bederní páteř nebo krční páteř. Tak, já se taky postavím, protože vám musím dovíst naše losovací zařízení. Aha. A to poslední úkol pro vás je vylosovat jednoho z našich diváků. Všechny jejich dotazy jsme nestihli určitě odpovědět, ale odměna někoho nemine. A je to Lucie Tulcová z Olomouce. Gratulujeme. Děkuji. Milane, moc vám děkujeme za všechny vaše důležité informace. My se správně nadýchneme do břicha. Budeme se pokoušet být veselé, protože tím ovlivňujeme své zdraví, zdraví všech kolem nás. Tak nashledanou. Díky. Musíme říct, že to byl krásný týden. Hezky jsme se to užili. Doufám, že vy taky. A v pondělí se na vás těší. Martina s Janou. Přesně tak. A my zase za 14 dní. Nashledanou. Nashledanou. Hezké jaro.